Jeli jste to moc hezky a zahrajeme si to ještě dneska jednou před lidma. Jo, proč? My jsme nezahráli, to strašíme lidi, rušovým pašíkem. Ale já myslel, že tady potřeba se řekne, je to moc silný, jo. Tady říká, že tady ne. Já bych řekl, že v pohodě. Jo, aby... Zkus si tam zaspívat s Padanem Stěnou kousíček, abych viděl sílu, já ti řeknu. Já bych trošičku zesilil mikrofony zpěvy a zeslabil doprovod, no ale uvidím, jak to bude zdít, až tady bude sedět lidi, jo. A dobrý den, pane Hájek. Kde se nám tu budete? Jste se dlouho neviděli, veď? Ahoj. Ahoj. Čau. Pošle jde na to někde. Sedí nahoře za doma. Za mama, jo. Pojďte všichni teda, jo? S Padanem listí. A Jarda nám řekne, jestli to je moc silný. Ještě ani nevím, jak mi to hraje. Já nejsem připuštěn. Ty nejsi připuštěn. Tak se připušť. Dej vůle. Jestli za chvilku přijede Fiala, tak začneme těma skladbama, co on chce za hodinu odjet zase zpátky, jo, tak. Ježiš, to je hezký. To je hezká barva, jak jsi to udělal. Ještě jednou. Ne, je to zahumňaný. Nic neříkáš, jak to může být zahumňaný. Tam nejsou vejšky vůbec. Někdo má zafoukané. Nefakt, že to velký krásně tlumený. No právě tohle pak není vůbec slyšet, víš. Ale dobrý. Myslíte na lidi, ne na sebe. Takhle to ne. Už jsi spokojen, nebo máš polštářek pod podělí, nemáš. A chceš něco? To je ono. Ne. Teď jsem spokojený. To co? Ale kde si vyrady, že jsou silní a ty jsi zrovna tak silný jako ostatní, Já takže to nevadí. Mě to jde kolem kotníku, tak já to neslyším. Ale já jsem tě neviděl teď. Může do. Takže začněte. A lásku tvou
Ví, jo. Až si budou povídat ty lidi. Počkej, ještě, stoupni si. Pojď k nám ještě. Pak vás nebudu otravovat, to tady si stoupni. Ať vás mám všechny. To tě nemluví, kde jsou ty ženský? No, Ale podívej se dopředu. Sýr, Ráďo. houda, cheddar, Madela, Olomouča. Jsi dělal panoramatický styl. Díky. Tam neviděl jeho krk baskytary a prostě říkal, to je jiné. Ne, to bys nemohl přečít. Trvám na tom. Ještě tady nemáme zpěvačky. Ale mě to nevím. Eventuálně doraz. Děkuju. Povídej. No, Ženský se tam udělali kroužek svůj. no, to bude My jsme se Matěj nabourat. Na moc, no. Počkej, ty tady máš nějaký jiný To je poslední. Takže jsme jim nabourat. Tři, no to je dobrý až moc. To je trošku moc. Prosím tě. Tam byl stažený celý, víš? Ne, ono bylo mikrofon na lajna, víš. Jo. Tři. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. Dobrý. A co tam mluví? Tady mikrofon. Tři. Dobrý. Já se ještě zkusím tebe tady, jo, já jsem rád vyzkoušel. Raz, dva. Tři, čtyři, pět. Asi dobrý, ne? Tak to vlastně stejně, takže... Kado Boženský, ne? No, asi vyskočím ještě na dělo. Říkají, že hned jdou. A potřebuji stejně. Abychom měli publikum. Takže budeme hrát většinou pro sebe a pro pár přátel. Takže to můžeme hrát ty krásné věci. Ano, Nemusíme hrát žádný otevřený. šenkýřku. Ne! Šenkýřku ne! Má vrát. Spážák. Ne, šenky. Ale nikdy. tu šenkýřku zpíval ten, co zkoušel noční blues. No. Tak to je jeho písnička. Ježišmarja. To má velmi široký pohled. Záběr, no. Tak to nebude znát. To zvláštní. Když vidí někdo zpívá takové ten z toho něco máme. Tak zkusíme se nalounat. To nebylo než polovně hrány. Už to? Ten dodatek je úplně nejlepší. Co je nejlepší? Tam něco máte? No, měl nějaký zprávy. Já tak... Ale jde se plně místy nějakého Tři, pět. Tak si to vytáhni takhle, ne? Tam je kabel dost. Já to mám dost. A tam máš volnou díru, Ale ne? když říkáš ty krásné věci, tak začneme Ne, tam totiž je místy. To je krásná věc. Já si to nechám ještě já teda ne. Jenom kousíček. Já miluju tuhle píseň. 6 korun. My to máme ve dvou akordech v S-dur nebo v C. A to zpívá v C, Věrko tak chce, to zajdeme. Místy. My můžeme hrát hezké věci i na přání. My jste asi 197, ale. 197, 197, větě. Co? Říkám tak šekývku, no. Hele, normálně, Ivo. Novosicích hospodě. Ivo, Anička Gutová původně nechtěla přijet kvůli singlu až příští týden, No. protože ji s tím asi rušíme, jo, naproti. Tím, že to je vevnitř, tak se samozřejmě nic neděje, ale ona si objednala syna, aby jí dneska nařezal dřevo. Slyšíte to, tu pilovenku, jo? Tak bude cirkulárka k tomu, jo. Cirkuláka ne, pila, ale naštěstí to tady můžeme zavřít. Ne, Protože je ve skladě. Co? Může. Ne, Na třetí tam dáš ten akord, jo? na schvál a rušení. No, ale s tím.
ladit. Tak, ale španělskou byl jenom začátek, jo, to zkusil. Já jsem to nehrál naposled s tebou a teď docela trošku těžší uvidíme. Raz, dva, tři a... Ne. No, jasně. Člověk se musí podívat na kytaru, kde je ten pražec. Raz, dva, tři a... Něco těžšího. Lauru zatím je věděl. A to pak nebude mít co hrát? Ty hezký. Ale kluci americká patrola, Aleksandr jenom to na kytarou manželce. No mám radost, sice to nebylo plánovaný, ale o to je to ještě. Je to skvělé. My jsme hodný názor. Taky na kole. Jo, teď jsme na chalupě tady kousek. Ten pán se Lukou je tam někde na začátku taky byl. Ale na kole. myslíš, že bude volat ne Fiala, jo? No určitě, že ti bude volat na ten Třeba už volal. No nesmíš to mít vypnutý? Nemá to vypnutý. Ne, nevolal ještě. Já to dám na plný hezky. Neboj spál. A jak si můžeš dřevnout? Roman by mohl přijít na kolenec. Po té operaci Roman, že by mohl přijít na kolenec. Máš nápad. Bez samé muču. Ne? Kterou máš teda? To je jedno, třeba bez samé muču. Tady můžeme teďko stříhnout. A zpíváte to taky ve španělštině? Ne. Jenom to hrajete? Zpívá česky. Já zpívám česky. Jo, česky. A jak je to? Líbej mě? Nebo jak je to? Mňáčku můj. Jo, mňáčku můj. Zůstaň jen chvíli. To uslyšíš. Jo.
Zítra mě opustíš, zítra mě nebudeš znát. Zítřek tě naučí zas jiné náruči, sladce se líbat a spát. Miláčku, zůstaň chvíli. Teď ještě neříkej, že už je dávno časí. Jo? Ahoj. Tak jak? Nebylo to fasá, tak jsme ji zastoupili trošku. Jsem původně nechtěl jít. Ahoj, my se tady minuli na ty jsou na cestě. A jako můra na světlo. Jsem se ptala, jestli to pronajímáte. Ne. Máme širokou rodinu. Jo, to taky tak slyšela. Prosím vás, naše přání je nám rozkazem, kdyby se vám to zdalo příliš silno, řekněte si, jinak to můžeme ohlit, teda jako je to, já nechci. Stejně neubrali, protože bychom se neslyšeli. Tak, já jsem ze starší školy, nestačí housličky a kytara neposlučila do kavárny a čekat na tu stavku, co tě nalepí nečela. Tak teď můžeme dát. Oficiálně začne budou všichni, ne? Máš to kytky, Já jsem je dal do vody, takže jsou Dalé má někde. To chceš tam až na konci, někde v polovině, ale. Ne, No, bude muset. Musíme dát první. Ty to nebudou. Já tak říkal, že... Tety přijedou. Jirko, prosím, Věro, tety přijedou, 3 další. Ano. Dobře. Ale nevím, kde jsou, zatím nepsali, jestli jsou taky Dobře, tak jdem. Tady z toho... Já počkám na hámku ještě, tak vám patří taky. Ale... A já kde světový, kde je taková jedna. A jeden se taky ne. Kdo ví, kde kecají? Rozvírají rodinné problémy. Už začínají hrát i na začátku, jak si počítám za to. Ty si pustíš na to, vlastně to fialovou, nebo čmice. Já už to natáču. Co? Jasně, mi tohle to povídá. To pak vyšetří, to se má nakolik to hodně, prosím. No, ale to furt. Jinak jak jsem to natáčel teďko ve středu, tak to bylo fakt blbě ozvučený. Že jsme se fakt dneska, teda v tu středu špatně slyšeli. A celý to zahublaný, to je za A a za B, jak jsme se blbě slyšeli. Všichni zpíváme falešně na té nahrávce. Věřím. Nebo se ti to točí po hlavě. Ne, prostě jak to nebylo v pohodě, tak jsme se snažili křičet, víš, nebo tak, je to přetažený. Takže to je nahrávka akorát s permanentně orchestráky. Ale žádný tak Ado, něco řekni a jdem. Ať tady nestojíme jako králové. Nemáme to v tom programu, je to minulý. Jirko, pojď si zaspívat hned. Svou lásku mi dej, na to nepotřebuji žádný noty, to jsou 2 akordy. A znělku se necháme, až přijde i Hánka a Fiala a všichni, kteří se někde toulají. Pojď. Démon, jo? A vy nás korigujte, noc celý slabý, přidat basa, ubrat basa, ubrat kapka. Všichni mají rádi své nástroje a každý chce být slyšet, což je samozřejmě. Raz, dva, 3.
osvítil, protože včera jsme byli na skupině Buty a oni začali taky takovou nějakou skočnou a vypadalo to opravdu, jak přijeli z Ukrajiny a teď Hanka si říká, to mi připomíná, že taky hrajete něco. A vám co něco? No s tou láskou lidi. To je taky, takže ještě chyběl kazačok asi, tak teď něco ještě, jo. Šaškové. Ale nebyla, to bude Fiala. Fiala. Že na něj počkám na ulici. Ano, seš tady? Ano, Víťo. No to teď típnul. Tak jsem dovolal. Ale já nevím, já si tam jdu postavit na ulici. Dobře. Jo. Tak už tady párkrát byl, takže ví, kde to je. Všechno a on byl i tady nahoře, myslím už. Bude si to pilaru vyjat. Tak já bych zkusil zavlat zpátky teda, no. Jseš tady, Víťo? Je tady dole už. Teď je už dole. Dobrý, tak jo, tak těšíme se na tebe. Dobrý den. Dej si poslední se podívej naši muzikantí později, tak. Tak je to dobrý. Tak já jdu s váma pro jedna vínko. Já ne, já nechci vínko. Jako litrový vínko. Ne, to si dáš večer. No tak vydrž do večera. Lubo, on tady se zdrží hodinu jenom, takže zahrneš mi ty skladby a pobráš basy. To taky rád. Počkej, někdo si z nás dělá srandu. Jedno jsem varvala šlápnu na... Není tady vypít. Já to znám z jednoho filmu, jak se popíralo ta dáma o ten vypínač, co to zaslo, rozsvítilo, zaslo, vzpomínáte si na to? Dobrý. Čau. Slunce v duši. Vítě Fiala už je tady. A proč tohle to nám dělá člověče? Proč nám to dělá? Už nám dělá. Ahoj, to jsem dělala. Na tom schodě asi někdo stojí, nebo nevím. Já se Víte, čau. Já jsem myslel, že uslyším nějakou hudbu, že... No, nečekat, ahoj. Tady si sedí, my zahrajeme asi 5 skladeb a ty dáme kytaru. A čeká na tebe manželka v autě, ne? Ne. Dobrý, tak to můžeš hodinku. Ale až budu hrát, tak jenom v F-dur na 2 akordy a středně rychle a pomalý. Já znám svoje. Tady můžeš hned 6. místo, nebo tamhle krásná muzikantka. To bych nás dobře viděl. A teď zase počkáme na Ivoše. To už je ještě nebo ještě? Ne, já čekám na tohle pána. Ale trefil si, ne? Akorát si se ozval tady odsaď. No já jsem to je Bobíšky, já nevím, přes celý Česko, že jo? Ano, to záleží Německo. Ty jsi o ní nevěděl. Všech směrů to stojí za tak. A tady jsem to už zapomněl. Já jsem se jezdil za Evou, že jo? Ty jsi o ní nevěděl o té Bobíšce, ne? Věděl, ale nevěděl, kudy to má odjet. Věděla, nikdy jsem ji nejel, věděl jsem o ní. Tak promiň, ale my za to nemůžeme, že se dělal nějaký mostek. Někam by to bylo lepší. No. Ale prý za týden už to bude spravený. Možná. Původně jsem myslel, že bude mít už spravenou silnici tohle dobou tam nahoře. Není normální. Oni nevědějí, kudy to obsloužit, protože když to prostě rozbobmarkujou. Ale jako nekvapilo. Hasiče a pro policajty a pro všechny. No. Zase tady chybí ty všichni, ty si šli zakouřit, ty tušem je. Nešli si pro pití. Takže
Vždycky, když se to koná venku, tak je tady kolem 60 lidí. I stovka byla. Ano, i stovka byla, ale to bylo krásně. A to jsme slavili. To jsme to ale inzerovali. Takže jsme dostali tenkrát takový krásný dort, který už jsem životě neviděl. Vzpomínám si na to. Máme to někde vyfocený. A teď už jsme, prosím tě, kolikátý rok? 13 let? Ty Baďo, to takhle tí 15 let. V Dubí jde náměstí, tam já tam mám 500 metrů. Když to domluvíte, klidně přijde. Praha nebo? Klidně, no. Nějaký jeden to nebyl. Až si děláte tady ten... Já jsem měl z Dubí... Ne, ale jak se jmenuje ten hotel tam na rohu? Hotel Dubá. To bych já věděl. On má obytování své. Třetí koberčky. Slávě. Na rohu, na náměstí. To bylo Slávie. To je kostel. To je radnice. Ale to má novou krásku, jinak je to není to pravda. Tam jsem hrál před 46 lety. Mně se líbí, že žádná oficialita, žádný zájemezdělku, tak dále, jak pěkný veselým, ještě jsme nezačali. Jinak Hanko Patříčka, můžeš už přijít sem, jestli chceš. Já jsem právě si říkala, že no, to všechno zahraješ. Tak, zahrajeme si znělku, no, dvakrát. No. Hanka! Ano, ta patří k nám, ale nechce, aby se mezi nás chodit. Ten mluvený člověk tak krásný. A hlavně se nemusí hrát. Já si vzpomínám o Víťo, ty už si ve 14 letech pokoušel klarinet a docela se na něj slušně uměl a už si tenkrát rozepisoval noty pro budoucí kladenský Dixieland. To bylo před 65 lety, ty Bádě. To není možný, tak jako vše. 1, 2, 3 a... Takže bych poděkoval majiteli, že nám umožnil, abychom byli tady. Je tady skvělá akustika, cítím se tady jako doma. A že se doma cítím dobře, víš. Musí člověk šplát. Ono se říká všude dobře, tak se doma. Tak. Alexandr, ne. Americká nazva. Můžu? 1, 2, 3.
to byla americká patrola. Samozřejmě, že v podání hradní stráže, kde je 100 lidí, tak to zní líp, ale i tak děkuji za to, že tam aspoň Frata hrála druhý hlas. Ano. Tak Alexander Ragtime Band. Pán zvukou, jo? Pán. přivítám další hosty. Ano, zvlášť. Teď neviděl si vás nebo tebe. Ahoj. Ahoj, tak. To byl taky teda, že se vidíme jednou za rok, ale tykali jsme si. Pro jistotu, no. Vítejte. Angličani to mají jednodušší, tam co si Sranda musí být. Tak, samozřejmě nejvíc vítám Vítka, teda to je můj dobrý kamarád už dlouhá léta. A zvlášť vítám protože jel tou objížku 22 km. Hlavně, že dorazil, jo, tak to je fajn. Neboj se, Vítě prý tady bude jenom hodinku, tak asi za 5 minut dostane nejen svou dávku piva, to jsem pro tebe připravil, už to říkám dopředu, máš rád piva, ale nemůžeš až doma, jo. Ale pak dostaneš ještě tady tu basovou kytaru a zahraješ si s námi aspoň 5 nebo 6 skladeb, jo. Na záskoky se chodí, když mrdovíc... Nemám praky pro tebe, nemám praky pro tebe. On může. Dobře. A viděl jsem tady paní, jak přišla s hulkama, tak to mě připomnělo, že ten následující skladba se jmenuje Pán s hulkou, jo. Takže Pán s hulkou. Ne, jo. Koša se podívala to začínou. Raz, dva, tři.
přichází během hry, zvlášť toho pána v klobouku, už nemá klobouk na hlavě. My tady máme v programu taky 2 písně o klobouk vepřový a mýval jsem klobouk ještě, jo. Možná, že na to dojde čas. Tak teď si můžete zaspívat s náma, jako pojďte si přijít, vám zaspívá Luboš Fousek. Ano, už přichází jedna z milých hostitelek. Bydlí v chatičce o kousek výš. A to je Irenka, prosím, Vodičková. Vás se přijeli potom. Já nemám signál. Dnesky jsme tě přivítali, viď? To se mi ještě nestalo. Děkuju moc. Tady paní taky. Ještě žili do dalších 30 lidí. Taky to má svůj Jo, ale vezmu si ten sandál. Když se vám zdálo, že není slyšet, tak buď bude Luba blíž mikrofonu, anebo to zesílím já, jo? Ale nechtěl bych, aby to bylo hodně víc, než... Dobrý, slyšíte to? Já tam je, no. Já to ještě jednou ukažu, jo? Jo, taky. Buďte spokojen. 1, 2, 3 a... Měsíc snílek stoupá nad skalou doby a zpívá si tu píseň pomalu. Je to dobrá dý, co jsem složil sám, tak poslouchej a
Grossman a Šimek. A je tak pro zajímavost, ještě brigádničí v Semaforu právě Vít Fiala, který tam hraje v orchestru. Občas, víte, ještě. No tak tam hrajou všichni občas. Přiznej se. Tam hraje každý nějaký představ. Ale kdo něco umí, tak hraje Semafor. Ale tak. Ten Suchý dostal vynadáno, že vyhazoval toho Šimka Grossmana, ze Krampola a tak dále. No. Z jejich divadla. Úplně lidi zapomněli, čí to je divadlo. Ano. Tak ještě, že k tomu Suchýmu byl 94, 1. října. Kolik? 94. Oni stejně starý jako Bohdálka. To je zajímavé. 31. ročník. A pořád. Byli uliční. Bylo to divadlo, ale to lehká práce, že to není jako hudí. To není jako prole. Ano, musí být hrozný. Já znám 75, kteří, když vyjdou, pak se ptají, kde bydlí, ano, 94, to je krása. Ještě 3 skladby a pak budeš mít celou hodinku, jo? Ne, tak půl hodinka aspoň, no, být to, no. Takže není všechno paráda. Zpíval to kdysi, kdo to zpíval z těch chlapců. Karel Zik to zpíval. A ty si dej maličko mikrofon veš a budeš to mít přesně před pusou. A to by bylo možná. Já tě zase stanu. Vy máte noc, teda to je úžasný. Máme rozpěl, no takový. Pojďte dál. Tady je dobře, no. Tohle je prostě Chceš to odpasovat nám? Já ti dám. No. Ne, abyste si špil. Akorát tam dělbeš nemám něco zahrát, jo? Raz, dva, tři a... A není všechno paráda, co hraje. Někdy stačí jenom zavrkat. Kdo se párnout naučí a vnájet, vrkání si najde třeba hrát. Bez parádě začínal se
stejně, tak aby vám to nepřišlo líto. Tak a teď orchestrální skladba, kterou jsme si zkoušeli, když tady byli jenom 2 lidé, tak mi to zadám ještě jednou zkráceně. Španělská beka. Nevím, proč má tento zvláštní název. Vzpomínám si, že to hrála sekce trumpetistů Jelínek, Price, Kubernát, Hála. Teda to si to pamatuju. Trumpetová sekce od Karla Vlacha. Španělská beka. Významnému basistu. Tak, Víte, není to kontrabas, který máš radši, ale... Nemáš, že na tebe musíš krýt. Profesionální hudebník má docela rád svý povolání, protože bývá to ve svým prostředí. Krátká pracovní doba, že jo. A kolikrát je pouštění, bude jediná nevýhoda, jestli víte, že přitom zní hudba. Kdyby bylo ticho, tak je to nejkrásnější povolání na světě. Ale každý povolání má nějaký mínus, že horníci mají uhelný prach. A my učitelé máme děti, no. Máme na světu. A dávej tam samý lehký věci v F-dur na 2 akordy. Středně rychlý a pomalý. Bohužel to není na 2 akordy, není to v F-dur, ale v E-moll. Ta skladba je tak notoricky známá a i kdyby nebyla pro tebe známá, ty si tam něco vždycky najdeš. E-moll, spadané listí. Tak. A
čtvrtý den zkoušeli, že je to znám. Jako vždy vtipný Vítě. A to už mu jako znám 60 let. Ještě to autor mnoha knížek, kde se lehce za 2 dny naučíte hrát jazz. Teda já to trošku přeháním, ale opravdu v tomto duchu takhle to napsal. Jinak během této skladby začít si to poslechnout a potom to zahrát. Kdyby bylo všechno tak jednoduché, tak by bylo krásně na světě. Já jsem rád, že během tady toho hraní přišla moje druhá dcera tady, takže Jano, vítej. Ta první už dorazila a je to náhodou krása, když vám vaše děti za vámi přijedou. To jsem důležitý, víš. Když vaše děti za váma přijedou a nic nechtějí. Obyčejně něco dostanou. Ještě ne. Nic nechtějí, ale dostanou. Bye Bye Blues C-dur, kluci. Máš jo? Teď si. Je tady Věrka, já už je tady Věrka. Najdi si Misty
v C-dur, jo, to hráte v C. Ano. Vítám 4 tety. Ano, přišli 3, protože jeden šla naproti, tak zase od nás teta Jirka. Takže Julko a tvoje parta, vítej tady. Ahoj. Je tady Věra? Místy, pojď, se zpíváme. Už teď. Dominante, vždycky dominante. Někam se to položí, se to nevřímá. Jsme byli z toho rozmrzelí, počasí nepřeje, jako by to bylo samozřejmě lepší, ale tady to kouzelné, jo. Má to atmosféru. Kuřáci si můží během vystoupení, který odejít a zakouřit si tu svoji zděnou, kdyby už to konečně nechala. Tak. Jo. Takže původně 3minutové skladby se nám mrsklo asi na 59 sekund. Tak, bylo to krásné, takže tu melodii miluji přímo. Tak, protože tady máme Vítu Fialu a on prývá na nás, tak jsme rádi, jenom hodinku, takže jsme našli tu skladbu, kterou nemůžu přečíst, Lulavy, nebo tak nějak Lulavy.
Stačích ostrovů to není prej, takže se to... Tohle to si, no. Tak, démol, prosím tě, jo. Máš to, najdeš to. Jo. Tak jo. Tak zaprvé jsem rád, že tady Vítě, že jsme tady tety, že jsme tady vy všichni a že tady taková krásná atmosféra. A hlavně, že i když venku trošku prší, že se na nás usmíváte a neházíte po nás pecky od třešní, tak. Ale náš spoluhráč Ventatichom už tady nebude. Dej mi Pánu Vyšnou slavu. Raz, dva, tři a... A zrovna teď byste to měli vypnout. Tak je to pravda. Víte, šarady, tak. Jestli zatím naladíme, tak to bude pěkně. Já právě teď přemýšlím, no. Něco lehkýho, ano. Tak něco tady lehkýho. Já bych si zaspíval zámkou Somebody, prosím tě, to tady někde najdu. Somebody loves me. Ano, chce, ale jenom to musím najít. Tak. Nějaké vztahy. Možná mi jako, takže ty to máš? Ty to taky nemáš. Děkuji. Já to tuším, že to nemají, tak jsem to dal třikrát. Co z toho má
naše flétnistka a zpěvačka. Děkujeme. Děkujeme i Víťovi. Tak. Už nehraju. Hraješ ještě, jo? My tě nepustíme, ale teď přemýšlím, co by tam bylo takového, aby se profesionální hudebník je nejradši, když vystoupení odpadne a je zaplacený a dozví se to ještě doma. A když je zaplacená tak to není tento případ. Když je zaplacená ještě doprava, která se neuskutečnila, tak to je úplně jiné. To dnes neplatí. Co? Vážení přátelé, francouzská skladba. Ano, se sebou. Bude to v G-dur, takže A-mol to začíná nějak a Víta se chytí samozřejmě. My se taky chytíme. To je milovaná píseň tady Ivoše. Akorát má přísnou manželku. Je tady manželka Irinka? To je dobře, tak to může prásnout. Ona učí totiž francouzštinu a já jsem říkal, zaspívá se si bon. Ne, bon, se si bon, a to bon bylo takový nějaký opravdu francouzský. Dobře, že tady není, takže... Když to říkat nechceš. Počkej. Můžeš. Se sebou, Francouzi říkají, se sebou, když se dva potkají, se sebou, najdou klidníku. Se sebou, znamená sami, se sebou, soukromí prostě, se sebou, a tam se objeví. Na celém světě láska je stejná, vzájemná, nebo také bez naděje. Se sebou, Francouzi říkají, se sebou, když se dva potkají, se sebou, a najdou tichý boj. Čekají, kdo z nich dřív se zeptá, kdo z nich dřív zašeptá, miláčku, se sebou. Čas, nebo ta objížďka, to není nic jednoduchého, jo. My, co jsme tam měli, tak ještě, že jsem měl tu navigaci. Já bych chtěl, ano. Moc ti děkuju. Chtěl bych si ještě nějakou skladbu, kterou máš rád. Já bych to jenom chtěl uzavřít. Ano. Jak profesionální hudebník celý život řeší volbu mezi dvěma zly. Jestli se mám doma hádat s manželkou, anebo jít hrát, tak jít hrát je menší zlo. Ano, to je žíravý ironik, neberte to vážně, takový je Víta Fila. Víto, já ti moc děkuju, prosím vás ještě potlesk pro Vítu.
pivo. To je zlatý Jsou to sviany, tak. No sviany, ano. Ze spora. Profesionální hudebník neodmítne. Já vám slibuju, že to vypiju na vaše zdraví. Neutíkej a hezky se spolu vyfoťkej. Já si vezmu brýle, já jsem někam položený někam. Na to potřebuješ. Na to nepotřebuješ, na to Už se nedošel. Chlapci, pojďte vedle. Ne, nejdřív ty dva. A potom. Je to 60 let, co psal první ty. A můj rodný dom se to jmenovalo. A bylo tak lehký, že jsem to já to teda zahrál, jo. Pak jsem se učil na kytaru. A ty jsi chodil od 3 let, no. Tak kdo je starší vlastně? Já jsem starší. Borok. A když jste založili tu kapelu? To jsme založili někdy v 60. v 59. roce na Gimplu, že jo, ještě na ty 11 let. Je tady prosím vás ještě někdo starší než 80 let? Ne, tenkrát byl 11 let. A kde jste hráli, pánové? To byl Venca Týfa, Jirka, ten bohužel umřel, že jo, to všichni víte. Jirka Malec, ten žije zaplať pámu. Pavel Vlk, že jo, tam byla. Já si někoho nepamatuju, Václava Týfa, to byl pojem, tak. No. A kde jste hráli? Kde jste hráli? Tam, kde nám dali peníze. To je třeba. Kde to bylo? V nějakém klubu nebo? Ne, tak všude možně tenkrát se hrálo všude možně, no, na plesech se hrálo. Já třeba jsem chodil hrát na ples s Borou Křížem v sobotu od 8 do 4 do rána a druhý den jsem hrál na šajích od 3 do 7, 4 hodiny a vydělal jsem, za ty 2 dny jsem dělal 120 korun, což byly strašlivý prachy, v 60. roce. To teda... Takže jsem se topil v penězích. Začínal v orchestru, tak v Kladně byl velikánský orchestr, jmenoval jsem si Bromský, ten pán, pak tam byly 2 orchestry, které vedl nějaký pán Kříž, je Václav, a Bora Kříž, vynikající harmonikář a muzikant. Radil si možná takhle postupoval dál a dál, víš a víš. Takže trio Bora Kříž, tam hrál Vladimír Žižka, starší na bicí, Bora Kříž, Vítě a Ivan Dominát. A musím se ale pochlubit, že jsem hrál se všema, i s Gotem jsem hrál. A to zajímavým způsobem, že s Vlastou Pruchou jsme hráli a s Evou Pilerovou, zdejší obyvatelkou bývalou, jsme hráli Klausovi v Lánech na narozeniny. A byl tam Gott s tím pianistou, tím... Větrovcem. Ne, Větrovcem, no. A když mě viděli, tak Gott říkal, hele, umíš Fly tu zunu? Já jsem říkal, umím. A dáš si to s náma? Říkal, dám. Tak jsem 5 minut hrál s Gottem bez zkoušky Fly tu zunu. Venca s tím musel hrát 30 let, Venca Týfa, no. Hele, a jak to bylo s tou, co dělá muzikant? Jestli musí zkoušet. Nepotřeboval nikdy noty. Jestli musí muzikant zkoušet. Jo, zkoušet muzikant. No, co to vždycky říkal? To musí zkoušet jenom ty, co to potřebujou. A kolik not je třeba znát? Než zkoušet je lepší, to hezky zahrát, že jo. A kolik je třeba znát not? 12. Ne, já jsem slyšel něco jiného. 2. No, to jste říkal loni. Jo, nebo předloni. Jsem zapomněl. Co hrajete a to příští, ne? Aha, tak to jsem neříkal. To slyším poprvé. Ale to nemám to se vždycky objeví něco novýho, co jsme někdy říkali. Jinak kapelník Evy Pilarové a myslím, že paní Nelis má tam to jí obydlí, že? Nebo se ano. Tak. Takže ještě jednou děkuju. No. Pozdravuji manželku. Ještě bych řekl, nakonec já jsem napsal takových těch 30 zásad profesionálního hudebníka. A jedna z nich je taková, že když hudebník prostě hraje a potom ho posluchači obdivují a vy tím tak žijete, vy to musíte milovat, a vás to tak stravuje ta hudba takhle. Tak profesionál řekne, no to jsem rád, že navenek to tak vypadá. Takže mám příjemné odpoledne. Za rok už bude mostek opravený a to pro tebe přijedeme, jo. Jirko, pojďte kapela, prostě doděli nám s ním, a pošlíme ho.
Tak nějak se pojďte srovnat. Ale jako vodník, to jste malý dopředu. To jste dneska mohli k tomu taky pro mě přijít, abych to přebrodil. A to je pravda, to uděláme příště. A příště už to nebude potřeba. Tak úsměv. Ještě na šířku. Mazdam. Freeze. Olomoucké tvarůžky. Děkujeme. To jste si teď lidi řeknou ten fiale, už ale. Jako upřímně. Dobrý, je to víc tam, žen jo? okolo vás, byste ještě si přál. Víc žen okolo, tety. Děkujeme. Když tak si to položíme. No, ale to děláme pak. Ještě někdo? Lubo je teta. Pojď se, máte si v záběru. Abych vám to nechal. Tak a máme koukat, ne? No na nás dva, to je jasné. Do obětě. Děkuji. Já děkuji. Tak přeji vám příjemný zbytek dne. No a zase za rok se třeba uvidíme. Třeba i dřív. Děkuji za učení. No, oba. Já vám dám nějakou tašku. A pak malou přestávku můžou zaspívat tety, jo? Vážení přátelé, ti, co mají horší prostorovou orientaci, bych vám chtěl poprosit, že tamhle všechno nahráváme a jestliže někdo se před to postaví, tak pak vidíme jenom jeho pozadí. Ne? To si měl na začátku. Příslušníků. To si měl říct na začátku. Na to moje se ti kouká dobře, doufám. Radši jdu. Je tady Věrka. Vzpomínky mi zůstanou, já si to najdu. Vzpomínky nezůstanou, nebo si aspoň Já si počkám. Že kdo si počká, ten se dočká. No teď zahrajeme dvě písničky a pak jdete vy. Přestávku, hudební zkouška a pak vyhlásíme nějaký čas, kdy oficiálně tety začnou, aby všichni se mohli zorientovat v prostoru a v čase. Ale sluníčko. No, hezky. Takže nebudu žádný chceš tam vzpomínky zůstanou. Jo, hráli jsme to tam. Hráli jsme to minulé, no. Akorát to bylo jiný. No? Máš. Bylo to tam. Máš. Vždycky, o čem si myslím, že to nemáte, tak to opravdu nemáte. Ale prosím, nemám prosím. Jinak kytaristi taky tak často hledáte teslátko. Vždycky ho někam položím a pak už nevím, kde je. Tady. Je tam. Tři, čtyři. Můžeš, jo. Malý písmenka. Šel čas jak říční proud, za dnem týden, ten srdce zůstal kout, nech vete záhodávý vzpomínek. Čas naši lásku svát, jak vítr tekou, jen trochu snů vyzál, však sotva vzpomínky mi
teď už se dáme přestávku a pak s nám zaspívají tety. Bude píseň málo známá v Litoměřicích, v Kuršovické a pro ty příznivce i v Lovosicích je známá teď už dost. Co všechno odnesl proud, asi vám to neříká vůbec nic. Až to uslyšíte, tak vám to asi taky bude říkat vůbec nic, ale krásná melodie. A je to z filmu, nebo z televizního filmu. U mě... Normálního filmu. Normálního filmu. U mě... Dobrý. U mě dobrý, tak. Ano, ten film jsem dal U mě dobrý, ale když chlapci říkají, že u nich taky, tak je to taky dobrý fajn. Jsme Pakistany právě. Jsme si to trochu vyšperkovali, že tam úžasně hraje Tomáš. Teplota dělá hodně s těmi strunami, tak radši naladit a čekat, než hrát nenaleznou kytaru.
jestli se chcete nadýchat čerstějšího vzduchu, tak chvíličku přestávka. Ano, a je za 5 minut 4, tak 4:10, jo? 4, co? Čtvrt hodiny. Ale tak ve čtvrt? To je 20, za 20 minut. Tak, napít, dobrou, prodýchat, zakouřit majoč. Tady trošku připravení. No. Takže mám to i tady usnutý. Takže akorát mikrofony, napojíme to nějakou distribuci. A hoďte mají svý mikrofon? Jo, mají svůj mikrofon, takže budu chtít jenom stojany nebo je budu držet? Taky ne, držet. Jo, nepotřebujeme stojany. A nebo to tady stojany, jenom maličku to pospíšíme teda spálně, aby to bylo víc místa, jo? Aby to zpíval. Taky ten, který to necháte. No, tak to necháme a postavíme to dozadu, aby měli takhle místo. Ahoj. Moji bez slovíčku tady nefoukám. Jenom mám trošku strach.